A já teraz vítám svojho ďalšieho priateľa Staňu Martinca, zakladateľa a šéfa firmy Koma Modular, ktorý nadviaže a uzavrie tento prvý blok témou modularita pre nový a budúci svet. Nech sa páči, Staň. Jak začít po takovém nářezu, my říkáme. Jo, to byla nálož teda. A já teda se na úplný úvod bych chtěl říct, že si opravdu myslím, že jsme v transformaci a musíme takto i reagovat. Já se tady pokusím za půl hodiny říct x příkladů různých, kde budu používat modularitu, ve který jsem celý svůj, bych řekl, profesní život. A taktéž my musíme dělat konkrétní věci. Já jsem celkem mírně zklamaný z toho, že je tady méně lidí, než tady bývalo v minulosti. Že opravdu to musíme začít dělat. Nesmíme opravdu podléhat určité skepsi, protože toto byla celkem opravdu velká nálož. A já se budu snažit na takových třech tématech, jo, které teď tady prostě představím, jak z toho ven. Myslím si, že nezaznívá, že by mělo v daleko větší míře zaznívat téma lokálnosti, že naše budoucnost je opravdu lokální. Já musím říct, za chvilku to uvidíte, mám možnost se teď pohybovat i v Africe a já vám řeknu paradoxně, že jsem zachytil při různých rozhovorech, už jsme tam přes rok teď, že se stěhují někteří Evropané do Afriky. Že vlastně vždycky jsme čekali ty migranty z Evropy a my začínáme prostě chodit do Afriky. Mohl bych vám říct konkrétně prostě jejich filozofii. Co se týká cirkulární ekonomiky, já si myslím, že nás zachrání. Věří mi a máme produkt, který i takto pomáhá. A posledním tím principem je udržitelnost. Já jsem to nazval, že jsme cool, ono C-U-L, pokud budeme udržovat tyto tři věci. A já se pokusím postupně na konkrétních příkladech naší práce v naší firmě uvést to, jakým způsobem k těmto třem věcem přistupujeme a jakým způsobem vlastně náš produkt může nějakým způsobem pomoci. A myslím si, že každá firma by si toto měla uvědomit a na konci tam uvedu takovou věc, vlastně kam kráčíme. Každá firma by si to měla hlavně v dnešní době uvědomit, daleko ve větší míře než předtím. Já navážu jenom na to, co tady bylo prostě řečeno a začnu tím lokálním pohledem. Myslím si, že je velká chyba, že v současnosti transformace ještě neproběhla v tom na daleko větší podpoře lokálních jak zdrojů, tak i, já nevím, různých financování. Myslím si, že, jak tady vyjmenovávám, tyto organizace podporují v podstatě daleko ve větší míře korporace, kde je bohužel se objevuje hromadu různých negativních jevů. A já si myslím, že toto je základní myšlenka, kterou musím říct, že jsem nakoupil v této knize, jo, kterou naše budoucnost je lokální. Je tohle na Norberg, nevím, Hoč, jestli se jmenuje. Asi možná o tom bude ještě zmínka v dalších. A když jsem si ji přečetl, tak jsem hodně věcí pochopil a všemi doporučuji. Je vydána v Česku, nevím, jestli na Slovensku. Druhou, co bych chtěl tady vzpomenout, je Baťa. Nedávno jsem si přečetl po druhé, je to kniha Baťa na všech kontinentech. Baťa podnikal na 90 zemích. Když si tuto knihu přečtete, jakým způsobem podporoval vlastně lokální ekonomiku, byla tady o tom řeč, že Baťa zaměstnával zásadně místní. Jo, vyjeli tam ti odborníci v podstatě z Česka a řeknu ze Slovenska i potom, ale výhradně zaměstnával a byly to tisíce lidí, který zaměstnával lokálně a snažil se i ty boty dodávat lokálně. Proto říkám, globalizace jako taková, podle mě, a je to můj názor, je mrtvá.
Jo? A vím, že to bude velmi těžké tu celou jaksi planetu předělat. Teď ty příklady. My máme produkty, které vlastně přináší, bych řekl, ten lokální pohled. První věc, jak možná víte, vyrábíme modulární systémy, děláme to už 30 let. Toto jsou naše city moduly, které jsme dostali do měst, místo těch stanů, místo různých takových, když jsou události, tak jsme překonfigurovali, xkrát se nám podařilo města, ve Zlíně je to nejvíc, když je Design Week, anebo když je třeba dětský festival, anebo já nevím, v Karlových Varech. Je to kulturní a přináší to hromadu možností, jak vlastně lokálně ty jednotlivé spolky se můžou projevovat od vyšetření, řeknu, na rakovinu prsu, až po různé designové záležitosti, po různé kavárny, které zmiznou potom, zmiznou třeba po týdnu. Ale pořád žijeme, pořád je to nějakým způsobem, bych řekl to, ty města jsou oživovány. První příklad. Druhý příklad, naše nová řada Fashion Line. My jsme už rozjeli celou strategii vlastně osazení těchto zajímavých designových modulárních, bych řekl, mini staviček nebo stavbiček. Jo, vidíte, že můžeme, toto je ve Vídni, toto je v Kurovickém Lomu, toto je u nás v zimě, tak to vypadá vnitřek a my chystáme vlastně v současnosti systémem Airbnb, že budeme lokálně osazovat tady do přírody, bez toho, ani bychom dělali základy, dáme to na nějaké, ještě to tam vzpomenu, na nějaké zavrtané takové šrouby, jo, samozřejmě to musíme připojit na elektřinu, ale už pracujeme na tom, aby to bylo autonomní a vlastně vy se budete pohybovat nějak, bych řekl, po nějakém území přes aplikaci, kterou si objednáte a je to bez servisní, jo, vy tam vlastně dostanete vstup a lokálně, když odejdete, tak to někde zapípá u tam v nějakém baráčku, někde u vesničky a když vy odejdete, tak paní tam doběhne, uklidí to po vás, jo, a zase je to přichystáno pro někoho jiného. Tady je ta Afrika. Je to na samostatné téma. My jsme v Senegalu a po baťovsky. Jo, polovina jejich místních. Jsou to pasáčci kos. Víte, kolik berou na hodinu ti lidé v Africe? Zkuste si tipnout. V eurech. No, berou zhruba 1 euro. Postupně se z nich vytváří, jeden umí zapojovat elektřinu, druhý umí prostě dělat sádrokartony, zhruba 10% z nich se dá jako zvýšit, v podstatě jejich kvalifikace, vytrvale na tom děláme. I vevnitř máme už takový školičkem, takové školy, kde postupně vlastně toho dostáváme. Jinak, toto je už jsou reálné snímky, já jsem kdysi ukazoval takovéto vizualizace, my v současnosti už jsme na místě, je to letiště v Saint-Louis, my budeme dělat další 4 letiště ještě a já jenom chci říct, nejenom využití lokální, o Africe mírně jenom řeknu pár věcí. Dozvěděl jsem se konkrétně v Senegalu, nebudu mluvit o celé Africe, že v Africe 50% veškeré produkce se vyhazuje. Produkce rovná se zemědělské. Mají maximálně technologie na sušení, což používají samozřejmě jen zdroje slunka. A v podstatě v době, kdy se sklízí cokoliv, tak se nají a pak mají zdravotní problémy a pak je období, kdy mají hlad. Jsou to jasné výzvy, jakým způsobem vlastně tyto věci řešit na místě. My jsme už uvažujeme o modulárních malých zpracovnách ovoce, které by byly rozmístěny přímo u sadů, a kde by vlastně došlo ke zpracování buď na šťávy, nebo na kompoty, nebo na marmelády, anebo na další prostě produkty, které by se mohly potom využívat. Jsou hodně vstřícní, musím říct, až po vládní složky. Pak jsou tam dílny, jsou tam zámečníci a jsou tam dřevaři, ale mají to v různém stavu všechno. Takže
už uvažujeme o těchto věcích a musím říct, že jsem opravdu hrozně, bych řekl, až pyšný na i garnituru diplomatickou, které se podařilo tyto letiště v podstatě získat a je to financováno teda Českou republikou z exportní banky. Jo, není to projekt, jako Senegálci dávají 20%. O Africe by se dalo mluvit hodně dlouho, ale to ještě tam vzpomenu v jednom. Další příklad, toto jsou realizované projekty, toto jsou připravované projekty. My připravujeme opravdu takové flexibilní město, kde je to u naší firmy kousek, je to příklad, jenom my už můžeme udělat příklady, můžeme udělat, ukázat, kde by to mohlo možná jít v budoucnosti. Ten projekt je teď ve fázi architektonické studie, vychází nám město vstříc a chceme udělat takové flexibilní městečko, které bude v podstatě se rekonfigurovat podle toho, jakým způsobem bude zrovna žít a myslím si, že je to budoucnost světa, že máme hodně brownfieldů, máme hodně budov, které nejsou prostě využity, že modularitu můžeme využít k tomu, já uvedu jenom příklad. Tady je samozřejmě galerie, je tam bydlení, je tam farma, je tam školka, je tam bytový dům, je tam nějaké informační středisko, já se dotknu jenom té flexibilní farmy. My uvažujeme o tom, že farma se bude vlastně rekonfigurovat podle toho, co vlastně se zrovna provádí. Jestli se provádí sklizeň, farma vypadá jinak, než když se skladuje. Kdy potřebujete větší skladové prostory, pak je zase vyčerpáte, ale oni jsou prázdné. V té chvilce může docházet přesunu vlastně modulárně na takové síti a ta farma je možná rekonfigurovat. Jo, pracujeme i s některými odbornými firmami právě na těchto záležitostech. Chceme do 5 let tady toto vytvořit. Poslední připravovaný projekt je v Količíně, Janovíže, tam je stavební bazar. Dlouhodobě je tam moje žena Táňa, která už 25 roků vlastně dělá cirkulární ekonomiku v praxi. A my tam plánujeme, berte to jako ilustrační foto, my tam plánujeme z modulu postavit takzvaný aktivní dům. Aktivní dům vychází z toho, že by se zde měli v podstatě možnost, řeknu, ubytovat, ale aktivně ubytovat lidé zhruba plus 55, s tím, že jsou to lidé, kteří místo, aby dali ty své úspory svým dětem, které je častokrát bohužel vyplýtvají, tak by měli je dát do toho a žít tam opravdu život, který je na úrovni. My máme vedle toho stavební bazar, ty starší, já to řeknu, lidé tady v tomto věku by mohli žít v komunitě, mohli by samozřejmě obsluhovat stavební bazar, něco, jak je, řeknu, pastěr, tak něco v takovém. Na druhé straně už tam budujeme sady, budujeme i nějaké možnosti pěstování, jak ovoce, tak zeleniny, tam zase ženy a chceme tam i zapojit komunity bydlení mladých lidí, kteří by vlastně mohli, než si najdou něco společně někde jinde, jo, než se dostanou třeba k větším možnostem finančním, tak by tam mohli společně bydlet. Toto je projekt, který připravujeme a říkáme tomu aktivní domy. Druhou část, kterou jsem tam zmiňoval, je cirkulární ekonomika. Když jsem se dozvěděl číslo, že v současné době zhruba je asi 25 miliard tun spotřebujeme, bych řekl, vytěžíme ze země jako materiálu, které potřebujeme proto, abychom mohli produktovat další v podstatě naše produkty. A toto bylo před 50 lety. Za 50 let od roku 1970 to stouplo 4x. Že už se to pohybuje kolem 100 miliard tun, který vytěžujeme v podstatě různé suroviny a do roku 2050 by to mělo stoupnout až na 180 miliard. To jsou čísla, které jsou zarážející a prostě pokud nebude spuštěna opravdu velmi důsledně zásady cirkulární ekonomiky, tak si osobně myslím, že se opravdu řítíme
někde hodně, hodně špatně. Samozřejmě cirkulární ekonomika není jenom o odpadech. Cirkulární ekonomika je opravdu o tom, jakým způsobem se budeme dál chovat k výrobkům. To znamená, pokud nezačneme nemluvit jenom o odpadech z hlediska cirkulární ekonomiky, ale nezačneme se bavit o vlastně vývoji výrobku, o inovacích už na principech cirkulární ekonomiky, že produkty budou dražší, budou možná třikrát, čtyřikrát dražší. Musíme se bavit o odpadech, jakým způsobem vlastně odpadek, bych řekl, při té výrobě. Jo, musíme se bavit o náhradních dílech, jak budou vypadat, taky budou dražší. Musíme se bavit o tom, jak budou financovány tyto drahé výrobky. Jo, to všechno je nutné, aby do toho okamžitě naskočily v podstatě organizace, aby se tak začaly chovat. Jo, podle tady těch zjištění to, co máme, a to je na nás, jo, aby jsme iniciovali tyto věci. Já řeknu, finanční nástroje třeba až na 10 let, aby nebyly leasingy na 5 nebo na 4, ale aby byly na 10 let. Já třeba se mě ptali, proč, když jsem takový zastánce, si nekoupím elektroauto. No, nekoupím si ho. A nekoupím si ho do té doby, než i ta energie, která se dává do toho auta, bude vyráběna udržitelně. A počkám si na to, až elektroauto ujede s jedním nabitím 10 000 kilometrů, co si myslím, že přijde. Určitě se mnou nebudete souhlasit, ale já si myslím, že čipy a další věci a jaký rozvoj vlastně paměť se rozvinula, měla by to být otázka velmi krátké doby, kdy auta opravdu nebudou ty elektroauta jezdit 400 kilometrů, ale ujedou 4 tisíce, 6, 10. Modularita a v číslech. Méně emisí CO2, uhlíková stopa. Méně odpadu, výrazně, protože se dělá na lince, já bych mohl vysvětlovat, ale není to mým cílem dneska. V podstatě ozonová díra o 69%, protože děláme všechno ve fabrikách, nepouštíme do ozonových děr různé věci, které se dělají na stavbách. Úspora primární energie, velice důležitá věc. Velmi rychlé srovnání, asi linková výroba. My děláme 90% na lince, stavíme budovy na lince a jenom 10% montujeme. Na místě to vypadá takto. My jsme v pevné ceně. Vy se mě určitě zeptáte, jak je možné přischvalovat při zdražování materiálu, že opravdu zdali udržujeme pevné ceny. Není to na 100. Ale prosím vás, my můžeme si nakoupit hromadu materiálu dopředu a to teď děláme. Jo? A snažíme se udržet ten projekt. Když jsme podepsali kontrakt v lednu a máme ho dodávat květnu, tak se snažíme ty opravdu nakoupit, protože to máme někde ve fabrice děláno. My nenakupujeme průběžně jak na té stavbě. Jo? My jsme schopni, protože to máme všechno vlastně zprojektováno, navrženo, detailní výkresy a my jsme schopni si ten materiál nakoupit a pak tu cenu udržet pro toho zákazníka. Samozřejmě je to daleko rychlejší, jo, protože nemáme mokré procesy, počasí a tak dál, nemusíme přestávat. Rozložitelné, naši budovu se rozložit a převést. Tady to bohužel u klasické čeká demolice častokrát. Flexibilní budovy, dají se přemístit naše stavby, tady je to častokrát pevně spojené s místem. My vlastně naše budovy, my říkáme dokonce jim létající budovy. Přemýšťujeme. Šetrné k životnímu prostředí, tady si myslím, že to zatížení je jasné u těch staveb. K systému výstavby modulární oproti klasické. Už chystáme projekty a já se těším na to, až to budu moct i dál ukázat a prezentovat. My stavíme naopak. My bychom potřebovali, aby byly první udělány všechny komunikace, základy, dokonce vysazeny stromy
a nebyly tam ty ploty a pak my přijeli s těmi auty, s těmi moduly a naskládali to tam jeřábem jak velkou stavebnici. A klidně nás všichni vidí. Ne naopak, že každá stavba se vždycky udělá velkým plotem a radši se nedívejte dovnitř, co se tam děje. Protože to je hrůza někdy, jo, přehlídka materiálu, který se vyhodí a tak dále. My chceme pracovat jinak, úplně to otočit. Příklady, půjdu trošku rychleji, čas nás lápí. Proč se to tady objevilo? Víte, co to je za sport? Je to polo. Tam vzadu byla navržena taková krásná modulární budova. Je to pro belgického prince, pro belgickou rodinu, ale oni si to neodebrali z nějakého důvodu. Skončilo ty moduly u Vlado Masláka. A bydlela v tom rodina, jo? On ani neví, že bydleli vlastně v budově, kterou my jsme částečně dělali pro belgickou královskou rodinu. A bydleli v tím lidé, kteří to potřebovali. Pavilony znáte. Ten pavilon se přestěhoval do Vizovic, to je známá věc. Mírně se zastavím u této věci. V Africe, říkal jsem, je neuvěřitelné množství, konkrétně v Senegalu, tam jdete po pobřeží a takto chodíte prostě v 30 cm plastů. Takto. A sem tam nějaká, se objeví i písek. A když jsem se ptal, proč, neexistuje tam v podstatě svoz odpadu. Večer ženy nosí v takových obrovských koších na břeh toho moře, nosí a odpad háží na ten břeh. Ten se zvyšuje, pak přijde příliv a všechno to krásně spláchne. Jsou to tuny odpadu. A když jsem jim říkal, tam opravdu neexistuje jako systém svozu odpadu. Jo, a když jsem mi říkal, to přece jako toto nemůžeme dělat, vy to vlastně posíláte dál v tom moři, víte, co mi odpověděli? To jste nám vy tady dovezli. My jsme plast nevymysleli. To je stavební bazár, který ten materiál bere u nás stavební, co má žena, tak to se to tam třídí, a prodává, případně se dál vyměňuje dál. Je to příklad cirkulární ekonomiky v praxi. 25 roků toto každý den. A je tam takzvaný slow prodej. Je to pro starší lidi. Není to takový, když stojíte u té pokladny a ten starší člověk a vždycky je mi s nich trošku, jak oni přijdou a teď ty lidé jsou z toho nervózní, ví, jo, jak to tam ta prodavačka, cak, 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 jo. Tady je sloup, ona si s nima vykládá, s těma lidma. Tak ty naše příklady, jak může vypadat, tak my stavíme tady ty školky a jdou stěhovat. Máme dvě na pronájem, modulární. Restaurace, manifesto v Praze. Nový typ restaurací, který odolal covidu. Tady se zastavím. Prosím vás, toto jsou domy, kde jsme řešili 5 uprchlických krizí, jo, od roku 95. Toto jsou domy, které vystavělo Německo pro uprchlíky. Teď toto jsou konkrétně rok 2015 a Sýrie. A ty domy jsou připraveny na to, že pokud ty lidé tam zůstanou, tak se udělá vlastně lehký obvodový plášť a pokud ne, tak se rozdělají a použijí se na něco jiného ty domy. Třeba na školky, nebo na školy, nebo na jiné budovy. A my navrhujeme to, aby v současnosti, a už se začíná jednat v České republice, aby tyto domy byly postaveny, aby obnova, a já tomu věřím, že válka brzy skončí a budu optimista, aby obnova Ukrajiny začala již teď na území Slovenska, České republiky a Polska. To znamená, aby ty lidé tady bydleli a pak ty domy se přestěhovaly na Ukrajinu. Netušil jsem v roce 2014, když jsem u Kyjeva otvíral takovou, my jsme poslali na Ukrajinu právě jako
bych řekl, asi 4 nebo 5 bytových jednotek, to jsou ženy z Luhanska, které se prostě stěhovaly, my jsme jim pomáhali, jo, tehdy to nebylo tak vyostřené, jo, a v současnosti musím říct, že máme konkrétní zkušenost, jak to tam dostat, protože toto je reálná věc, oni tam bydlí, jo, teď bohužel nebydlí, jak jsme zjistili. Poslední téma, které tu mám, je udržitelnost. Proběhnu rychleji. Prosím vás, od začátku, dle mého, je potřeba, aby jsme, co se týká udržitelnosti, se dívali na to, jak vlastně navrhujeme ten výrobek z pohledu udržitelnosti. Podle mě to neděláme pořád. Jaké materiály používáme, aby ten odpad byl v podstatě minimalizován, jaká kvalita, aby to byla ta kvalita vlastně na těch 10 let, aby i všichni kooperanti takto uvažovali, kteří s náma dělají a kteří takto dělají. Je potřeba je k tomu přinutit. Jo? Samozřejmě vzdělávat. Samozřejmě energie, aby to nespotřebovalo životní prostředí, odpady. Od začátku je potřeba takto uvažovat. A ty konkrétní příklady, my jsme vybudovali vedle pavilonu teď nové vývojové centrum, kde máme tady tyto školy, kde se snažíme, jednak tam máme naše, mohl bych o tom mluvit delší dobu, to je naše všeobecná komaškola, to je mistrovská komaškola a snažíme se teď rozjet školu modularity, kde vlastně k tomuto bychom rádi učili. Repasujeme, každý měsíc repasujeme zhruba jeden objekt, to znamená vrátí se starý objekt, který zrepasujeme a použijeme ho po druhé. Pavilon, už o tom byla řeč, který jsme přestěhovali. Naše některé budovy nemají základy. Toto je Paříž, tam je v kontinentálu na střeše, jsme postavili vlastně budovy, které nezatěžují vlastně prostředí, je to na zavrtaných šroubech. Jo, tento barák už je přestěhovaný, je to pilot pro mladé rodiny z Francie. Jo, je to bytový dům pro mladé rodiny. Věřím tomu, že dokážeme zkratovat tu nesmyslnost těch developerských projektů, kdy v Praze už se prodává metr čtvereční bytu za 120 tisíc na metr čtvereční. Já tady klidně řeknu to číslo, že budeme i při zdražování materiálu, že se dostaneme na polovinu a zkratujeme tento řetězec, který je nesmyslný a založíme první developerskou modulární, která to bude prodávat přímo těmto mladým lidem. Neničíme přírodu, vidíte, že i naše budovy mají v podstatě zelené střechy, jo? Pracujeme s tím třeba v Rakousku nebo v Paříži, toto je u TGV, okolí, kde oni budují takzvané kanceláře, kde si za 1 euro veznete kancelář na jeden den, abyste nemuseli jít do centra Paříže, protože tam už se nedá pohnout. A vidíte, že je tady ta možnost opravdu být šetrní v přírodě. A to poslední, čím bych to chtěl uzavřít, je náš takový manifest, kam kráčíme. Říkal jsem si, když budu mít čas, takže vám k tomu řeknu, ke každému, teď ten čas nemám, tak si to zkuste jenom přečíst. A my, když jsme to sestavovali, a je to krásný námět k tomu, jakým způsobem rozhodovat firemně uvnitř. Když se dostáváme do nějakých komplikací, tak já musím říct, že se vždycky k tomu vracím a říkám si, neodchylujem se od toho, co jsme prostě vlastně řekli, jo, když teď to děláme. A je to na A4, podle, bych řekl, těch vzorů toyotáckých a musím říct, že s tím neustále se k tomu vracíme a myslím si, že by každá firma měla v současnosti něco takového, mít to, kam kráčíme, mít jasně vyjasněno v té dnešní opravdu, já tomu říkám, tekoucí době, mít jasno, jo, nehledat jenom pořád jako takové nějaké tam produkt, tam něco jiného, zas prostě výměna, mělo by to mít jasnou nějakou strategii. Takže ještě připomínka. No a myslím si, že je stále co objevovat. A buďme teda cool. To znamená cirkulární, udržitelní a lokální. Děkuji vám. Děkuji. Ako řešíte prípojky voda, odpady, energie při stěhování modulů? V současnosti samozřejmě musíme mít jak vodu, tak odpad, tak energii. Je to ta klasika. Jo?
jde to samozřejmě na místě, když jste to viděli, ale v současnosti my už dokážeme a už velmi brzy budou nezávislé v podstatě. Teď v současnosti vodu jsme schopni samozřejmě dát do nějakých tanků, odpady v současnosti již řešíme, že máme určité možnosti odpad přímo vyřešit na místě, jsou už na to technologie a teď se už vymýšlí v podstatě, bych řekl, solární panely a děláme na tom intenzivně, aby to bylo, ale je to jenom v určité části těch některých produktů. Nejde to u té velké budovy, jo, že je úplně mimo. Já len doplním, že já jsem to viděl v Německu, ještě keď jsem učil v Ulme, kde byly autonomné budovy, poměrně velké budovy, které vlastně nebyly napojené na nič. V Inováte máme takovou výzkumnou skupinu, kterou vedie právě Miro Kunš z IPSoftu, Miloš Gregor a další, kteří se zaoberají tím, jak vytvořit autonomnou energetiku v budově, taký inteligentní systém riadenia tohto systému. A spomínam si, že z Aco Industries, čo je najväčšia firma asi na svete na odpadové hospodárstvo, na odvodenie vody, v Přibyslavi sme riešili vlastne, že tie guličky a tie odpadové kanály, ktoré oni robili, tak sa už vracajú naspäť a riešili sme s nimi viac menej management vody. Prvá divízia majú marine, to sú vlastne lode, kde toto museli riešiť a postupne sa to začína dostávať už aj do bytov, do domov, aj do priemyslu, tam sa to delilo na sivá, čierna voda podľa typu znečistenia. Takže sú to témy, ktoré sa momentálne riešia. Ja si myslím, že tak, jak si to vravel s tým dojazdom tých aut, tak sa to bude hýbať dopredu. Sú špecifické požiadavky pre stavebné konania? Stavební, je to každý, je to objekt jako bohužel každý jiný, takže stavební povolení je nutné. Prosím vás, co to urychluje, jo, modulární výstavba. My máme hodně typových projektů a nemusíme tak dlouho projektovat. Jo, ty moduly se poskládají, ten projekt je daleko rychlejší a i ty stavební řízení, aspoň už na některých úřadech v České republice, už si na to zvykli. Ze začátku nás lustrovali šíleným způsobem, jestli to všechno splňuje a tak dál, ale teď už je to dál jako, a musím říct, že bych vyjmenoval konkrétní města, že je to daleko rychlejší. A pak stavební povolení. Já tady řeknu jednu věc, kterou... Když to řeknu, tak je to vždycky, že děláme, my stavíme bez stavebního povolení. Jo? Jano to tady řekl, u Vladka, že tam dělají hromadu těchto věcí. My prosím vás, když víme, že se stavební povolení v podstatě jenom probíhá, ale že bude, tak se dělají stavební povolení, vyřizuje, dělají se základy a my souběžně už vyrábíme na lince v horní stavbu. Riskujeme někdy, jo? Kdyby to náhodou nepovolili, tak je problém, ale potom, když se dodělá základ, když je tam teda konkrétní základ, my okamžitě nastupujeme a hned vlastně ta vrchní stavba je připravena souběžně. Ta nemocnice, ta byla za 2 měsíce na místě smontovaná, ne za jeden, jo? Abych to pravdu řekl, ale... Díky tomu od myšlenky po realizaci byla udělána za 1 rok. Prosím vás, normální čas by byl zhruba 3 roky. Díky tak těm. V dobrom pastierovi máme tie stavby, v Lani sme, či kedy to bolo predvlani, riešili karanténne jednotky. Bola to otázka 48 hodín, kedy z Komi prišli kamiony do dobrého pastiera. Kamiony sme zložili na také obyčajné kocky a je to deklarované ako dočasná stavba. Samozrejme, že asi by to trvalo potom riešiť, keby to bolo niečo väčšie. Aká je skúsenosť s financovaním? Berú banky ako zábezpeku modulárne budovy? Tak ešte k tomu, když vám řeknu, prosím vás, když to niekto neschválí potom, my to odvezem. To my jsme už udělali natvrdo, prostě jsme to někde postavili, nakonec to schválili, ale když by ne, tak to odvezem na jiné místo. Prostě tak se pohla doba. Čiže i ta banka si to může zobrat. Co se týká té banky, tak si to berou už, ano, ale prosím vás, my tam máme jednu takovou věc a to my pak doporučujeme banky, se kterými už máme tyto dohody. My jim podpisujeme v určitých konkrétních obchodních případech, že vlastně tu budovu si odkoupíme zpátky od té banky. A na toto oni jako slyší už v současnosti. Protože my zase předěláme v něco jiného.
Jo, a byly to velké budovy, vám můžu říct třeba i pro české, i pro ČES. Já len doplním, že my jsme právě v osťahu k tomu zdravotnictvu na pláně obnovy jsme mali takú krátku debatu a já jsem v té debatě ani nevládal pokračovat, lebo na té druhé straně byla taká, by som povedal, abnormálna neinformovanosť o tom, že ty otázky boli také, že či sú to unimobunky a že prostě tam ani, jako jsem nedokázal ani já, laik, na to vůbec reagovat. Já jsem byl šokovaný z toho, jaká je absolutná neznalosť vývoja tejto technologie výstavby na našu vlastnú škodu, protože my žijeme vo svete, kedy my musíme rýchlo reagovať. Aj Vládko Šucha, aj Staňa to hovorí, že my teraz nemáme čas, aby nejakí úradníci sa tam rozhýbávali s papiermi. My musíme riešiť ten problém rýchlo. Ja som videl, keď prišli Ukrajinci, že vlastne prvý sa v Žiline rozhýbal Milan Dubec, potom prišiel Peťo Pálo a že týždeň vlastne podnikatelia postavili v Žiline kemp a úradníci po týždni sa tam chodili fotiť k tým Ukrajincom, že a minister vnútra sa rozhýbal, ja neviem, kedy ste to boli na tej Ukrajine spolu, asi tak za 3 týždne a ešte znevažoval prácu tých dobrovoľníkov. Čiže my musíme veci riešiť rýchlo, samozrejme v súlade s predpismi a s legislatívou. A toto je podľa mňa cesta, len som šokovaný tým, aká je obrovská neznalosť úradníkov, ale aj tých vysokých, ale aj neochota vôbec diskutovať o tom, vôbec sadnúť si za stôl. Zlepšuje sa to, áno. Ja som povedal aj tej pani Vašakovej, vravím, však vy mi tu nerozprávajte, ako niečo nejde. Vy zvolajte architekta, developera, politika, proste všetkých tých ľudí, čo majú čo do toho rozprávať a my nájdeme riešenie, ako to ide. Hej. Já vím, ale pak zasedne rada města a začnou se hádat mezi sebou strany a je to konec. Takže ďaká Stáňa za tento príspevok. Ešte raz sa teším, že prvý zahraničný člen Inováta bola firma Koma Modulár a vďaka Koma Modulár tam vstúpila aj Univerzita Tomáša Baťu, takže Inováto má už aj taký medzinárodný rozmer.